nejseš tam vůbec vidět, ale snad to bude slyšet. No, to je hlavní. Tak no, říkej. Jsi nám chtěl říct svůj příběh, co ti právě událo a jsme tomu sami nechtěli věřit, tak jsme to museli dokumentovat. Co se teda stalo? Já už nevím. Vzal jsi si sušenku. Jo, sušenka, já jsem si nemohl vzpomenout. A úplně si, no, on vám to musí říct prostě. Co? Tady do toho mluv. Jo, Co ti teda stalo s tou sušenkou? Jo, sušenku ne, jsem si hodil do držky. Ty vole, a teď úplně jak jsem zkouřený, ne? Tak úplně suchovůbě a najednou prostě ta sušenka. A opět to bylo jak na poušti, úplně jsem promlel úplně. Hužu, hužu, hužu. Úplně samý písek, hej. Úplně furt. Jsem něco chtěl říct, úplně. Hužu. No ty vole, a to bylo úplně strašný. Taky vás už ptát zase. Tak. Vypni to. Já ti to přehraj.